Dobré ráno, zdar, zdar. Máme tady hnědou kávičku. Hnědou. A dobré, až je přijde nějaké myslí. A ty byl vlastně tímhle s tím končí naše ta loďže série, nebo to říct. Tariková série kolem hor. Tak pak asi řekneme, co bude dál. Jo, pravda, pravda. Teď si jdeme dát snídaní. Ale mokrý paleček, jo? Mokrý paleček. Nevadí. Jsme se teďka s banánem řekli, že tady to vypadá úplně jinak než jináčí místa v Nepalu, co jsme viděli. Že nám to připomíná nějaké takové ty Afganistány, Pakistány, Irán. Oba dva nás napadl Afganistán, když tam teď byl Sváťa, tak... Takhle nějak to vypadalo, že? Tak podobné, vole. Možná trošku vyšší, ale... Yes, ale zase jako se mi líbí, že se to mění, to je taky zajímavé, že? Jo, jo, pravda, pravda. Jinak speaking of Sváťa, ty máme s ním sraz, ty jako někde v Indii. A to se těším. A tamhle vzadu, jo, přesně už to zmiňoval. Tam je až kamoš, ten už si to natáčí do dokumentu. Kamarád Merlin, on vlastně natáčí nějaký dokument o cestování. On je vlastně hluchej, myslím, že jsem to zmiňoval, a natáčí prostě dokument o tom, jak cestuje jakože jako hluchý člověk. Já jsem zjistil 2 dny zpátky, že je hluchý, když jsem točil to v příspěvku, který jsi tam psal. Jo, aha, on má to takové to naslouchat, takže ty na něm mluvíš a on tě jako slyší, chápeš, ale když to sundá, tak jako neslyší nic. A úplně stejně měla vlastně Pája, co s náma cestovala v Bangkoku. Ale myslím, že ono rozumí jako dobře docela, nebo má nějaké lepší naslouchatko, nebo nevím, protože... Hele, já jsem se ho ptal, jakože jak dobře rozumí s tím naslouchatkem, a říkal, že dobře, a když jsem se ho zeptal, jestli jako umí odezírat zertu, anebo znakový jazyk, takže prý vůbec neumí. No a Pája, tak to zase uměla odezírat a je znakovou řeč, tak si říkám, ty vogo, že nevím, chápeš, že umí prostě jeden skill více, než třeba Pája, ale zase Pája uměla 3 skilly, ale méně. Ale u Merlina se nepoznal, že teda hluchý, no. Jo, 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 no. Je to hustý, je to hustý. Jo, je to hodně barevné. A hlavně tyhle ty barvičky, teda vlaječky, to je barevné. Jo, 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 vypadá to dobře. A trošku ty tam vzadu už je takové modravé, že jo? Pak modrá obloha, kámo, krásné, krásné. A my jdeme tady do města a pak jdeme jakoby tady po téhle cestě. Dolů, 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 někam tamhle dolů. Směr Indie, banáne. Už vlastně opouštíme Nepal. Už jdeme jakoby směrem ke konci, no. Ještě měsíc. Jo, jo, jo. Ale už to nebudou vlastně... Takové velikánské hory, odkud jsme teďka vlastně přišli. Už to nebylo 6000, už to bude tak 3 max, ty logo. Bude tam nějakých 3 a bude to spíš asfaltky, no, protože končí nám víza a máme ještě 700 kiláků před sebou, takže s tímhle tempem bychom to šli 3 měsíce. Jo, takže musíme jít vlastně na platat terén a fíčet. Výborně, tak jdeme. Radši bych si to užil na poudíčku, no. Ty vogo, 5 měsíců víza, žena Nepala, nestačí to, kurně. Jako a pak... Stačí 2, vole. Jo, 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 první plán byl 2 měsíce tady zůstat. No vůbec, vůbec. Ah, to mám spálený nosány. Ah, jo. No nicméně, hele, do Nepalu se 100% někdy vrátím. Top země. Tady mám naplánovaný takových hor, ty vole, takových triků tady mám naplánovaný, vole. Jak si vezit 6000, jsem si naplánoval za 1000 plánů, vole. Yes. No vypadá jako fanoušek Nepalu, no, jak tak koukám. Yes, yes. Prostě typická cesta do školy, víš jak. Thank you.
zajímavé prostředí. Myslíš, že by se tam dalo spát? V těch dírách. Ty pytle, a jakože vypadá to dostatečně velké. Jo. Zvěděl každý takovou svoji komorku. Ne, tamhle. Tam jsou úplně takové kutlochy. A to by bylo také útulné, ty vole, to. Jo. Ne, by to bylo. Je, tak tam to je úplně, že mě sabájou. Kámo, furt nechápu, kde jsme. Jo. Dva dny zpátky tam někde na ledovci v zimě, ty vole. Na hlas, banane, fouka. Na ledu. V 6000 a ty tady na poušti, nebo co to je. Jo. Nechápu to. To mám jenom kousek prostě. Chci se tady nevidět. Ale byl tam led a šutry. A tady? Tady po sněhu nebylo pomátky, vole. Ne, tady to snížu tě nevidělo, mi připadá. A hlavně už začíná být teplej a teplej. Jsme stále níž a níž, jsme začíná 3,5. Asi ne, plus minus. 3,5, no a ten prvá 6 teď. Do řítí. Tak jdem. Já doufám, že dneska v noci nebude moc dusno. A horko. Vaše ještě není tak hrozné. Ok. Nicméně, ty brďo. Konečně spíme venku zase. Takže dneska zase bude prča. Zhledání místa na cest. Na spaní. No. Já doufám, že to bude třeba za 15 km. To bylo hodně husté, no. Nejlepší spaní. Tam bych si udělal polívku. Jak vole, čaj. Jeský. Jo, přesně. Tady tahle řeka je reálně úplně vyschlá, tyjo, podívej, tam je prostě traktor. A je to prostě, nevím, je to prostě víš, jak jenom písek a kameny. Let's go. Přímo projdi. Snad tam nejsou jenom dělníci, ale... A jaký to třeba pomůže něco. Můžu se moc rádat. Jaké pití, mám hrozně sucho v držce. Jo. Ale krásné prostředí úplně. Kámo, já jsem si to dneska užíval každou minutu. Jo, a jestli větrem je docela prdel, víš jak. Bože, tak to spíš vypadá jako nějaké vězení než restaurace. Tak nic. Tak jdeme hladovět. Já jsem bez vody. A musíme jít tamhle, no. A nebo do toho města můžem. Tak jsem vám lhal, bratuje. Kam ale asi? Já si půjdu nahoru do toho města, protože já mám fakt hlad a nemám vodu. A podle mapy to další město je dostala daleko. Pak se jdem asi v další městě. To je jecneš, jo? No, jsem někde po cestě. Tak jestli to jecneš, ty tak to jecnu taky. Já nebudu určitě do toho města, že jo? Aha, okej, tak to je vecnout. Jo, naloženo mají. Jo, pánu, ještě na pauzu. A já jdu dál, protože já nemám vodu. A umírám, chci si trošku napít, ale já se potřebuji hodně napít. Takže uvidíme se asi za půl hodiny, já nevím. Dobre. Tak čus. Jo, tamhle to město má prý a je letiště. A tam mířím najít nějaké žrádlo. Kámo, já chci vítr na opačnou stranu. Ten prach tady vypálu, to je velké mínus, no. Fuj. Jak tady mám ty prašné kamenité cesty, to je hrůza. Ty vole, prach všude. A přál bych si asfaltku.
A nebo pěší cestu. Rychle mi to přestalo bavit tady na té cestě. Kámo, to je pěkný hrůz. Ježíši, to je hrůza. Já bych šel do hor. Týpí, to je takhle pěkně seré. Kurde, já teď jsem pěkně nadával, jak jel kamion. To mi dávalo dobré hity prachem. Hej, mě si jdu slyšet, víte, jak jsem já. Proti vítr, takže se jde hrozně. Tam je město přede mnou. Hluba už tam asi je. A už jsem nikam nechce. Bohužel no, sešli jsme z hor a zase kamiony. Nicméně tady je ta vesnička, tak jdu najít nějakou baštu. Tohle by mohl být něco, no, hotel. Ale, vidím obrázky jídla. Ale vypadá to dobře. Jo, tohle se mi líbí. Zdar. Zdar. Tak banán mi byl v patách. No. Ještě jsem měl kontrolu nějakou. Tež, kurň, já jsem nebyl u sebe permit, tak jsem to prostě musel ukecat, že ho máš ty, ale měl jsem nějaký papír s razetkem a podpisem, tak to mi stačilo, tak dobré. Kurje, dám si pívko, kámo, to bude pak v tom Pakistánu. A taky dál. Si mám pívko, kámo, ale ať bude trošku víc horko, no, dneska ještě to nefiluju tolik, ale už jo, tak bolo. Zítra podle to filovat budu už. Jo. Já to dneska hodně filuju, já jsem úplně šel sucho v držce, jenom jsem viděl tu kombinaci, víš jak, Radler, úplně jsem se na to mega těšil. Ale no, jsi tvrdil, strašně dobré pivo to Gorka, za měsíc nebude, yes. To si musíme užít, my máme rádi pivko. A pak v Indii, no, to nevím co bude, tam jsou takové ty Budweisery, že? A Tuborg tam je, ale ten jejich Kingfish je pěkně hnusný. To ano, tam jsem třeba 3 týdny neměl pivo, naposledy na farmě. Jo, tak já jsem měl někde na začátku a na Purna Treku, jsem se dal pivko. Ja. S tím. Ne, a ty jsi měl to rýžové pivo. Jo, no tak jako jestli se počítá tohle, vole, jo, tak to nebylo pivo moc, tak to nebylo jako pivo, no. To spíš z hecu se to zkusil. Jo, to se taky nebylo jako pivo. To nebylo ani pivo, no to bylo pivo, takové hrozně jako zvláštní, takové grilované mi to připadlo, prostě. Mně to divně, ale chutnalo tak grilované pivo. No a pak vlastně nás čeká po Indii, Tyogo, Pakistán, Afghánistán, Irán, a tam nebude pivo. A nemůžu si nechat dovést balíček s botama a s pivem? Jako, že by ti to propašovali, jo? Typa, nevím. A tak to práškové pivo, ne? No, Němci vymysleli pivo z prášku, tak to si myslím, že by šlo. To by šlo asi, no. Uh-huh. A tak jsme se sice setkali, já jsem si dal Sprite, ale jdu ještě jinam na jídlo a na kávu. Není to tady moc dobré, ty vole, u paní. U místní babči. Uh-huh. Pane, chci něco noble. Přesně, to poslední šance, tak. Poslední šance? To už končí trek, tak myslím si, že pak tak jako normálně v Nepálu žádné noble podniky nejsou, že jo? Jo, takhle. Takže toho jdu využít, snad bude otevřený. Když tak se brať. Ty vole, kila kapule, půjdu zpátky. Ok, letím. Počkám tam. Tak, kde jsem stojil? Jsem si přestojoval. Paráda. Mokné líčky. Radler. Ale myslím, že mi to nebude stačit, no. Tak to jsem ho našel banana, něco dám. V tom jeho noble podniku, nebo co, kam to on šel. Tak, tohle jsem hledal. Tuhle mašinu. Yeah. Yes. Luba si dal pívko, tak já jsem si dal double espresso. Yeah. Oh, ty mám musinu z toho. Mm-hmm. Teď se mi půjde na tom prachu lépe. A mám tady kůže. Kůže a sandwich. Trošku jsem spoko. Tak, po jídle spoko. No, ještě bys tam něco vezlo. A jdu za Vanošem. Vagabundi na cestách. Vagabundi. Tady jsou to celé. To bylo stavit. Všude tady klepou kameny. Staví cesty. Je tady teda tím pádem z prachu. Všechno to máme v očích s banánem, ale tak. Víte, máme dobré, že my tady nemusíme žít. To je taková realita toho, těch vyvíjících se zemí, no, že je tady všude prach, všude se staví. V Česku to už je postavené, že? Co? Tady se to bude začíná stavět. A nebo bourat. Hello! Ale lidi jsou happy, to je fajn. Fakt to má letiště, tohle 105 měsečko. Takhle úplně uprostřed hor. Tady se začíná trek. Kanapur je tak trek. Asi lidi přiletali letadlem, no. Stejně jak bylo v Rukle. To
bude zase Everest trek. Banán. Nazar. To je logo. No tak tohle to vypadá jako hodně fancy jídlo. Bylo dobré? Dobré. Dojíš to? Ne. Tak já to dojím. Já jsem tak akorát... No víš jak, to je do balení moma, nebo to je na porce moma kolikrát. Tě nezasytí, no. Ale ty logo, to je za dobrého. Sandwich. OK, může být. Já se dám té hranolky. Dobré to máš. Žádné zbytky. Cože? Žádné zbytky. Přesně. Doufám, že tady ta cesta zůstane. Tady to je příjemné, kamor dokonce chodník, ty vole. Před chvilkou jsem natáčel to budou celé, tady to město. Ale došli jsme do vybudované části a jak je to příjemné. Ale doufám, že už to mají jako vybudované pocvič. Tady už je letiště. Jo, takhle, aha. To nikdy neskončí. Jo, ať granici, no tak vypadá. Dneska v poušti a zase přikazujeme tuhle. Hrozně rychle mi připadá, že se to mění, ale strašně rychle. Možná budu rád, když budou víc lesy, než ta poušťovitá... Kamenitá, užil jsem si tu poušťovitou tu hlubinu, ale asi budu radši, když bude les. Užil jsi to, jo? Vypadalo to hezky. Jo, to jo. Ten prach, ten se nesnášel. Jo, užíval jsi si to do té doby, než byl prach, no. Yes. Ale ty plániny daleké, jak jsi viděl, že ty kopce daleko. To bylo pěkné, to bylo fajn. A teď je jako fajn, když nic nejezdí, no. Když něco jede, tak je to na hovno. Cesta bohužel nebyla taková dobrá až ke konci. Ke konci naší cesty. Už vidím prach, už je to zde. Jo, už tam prach přichází. Jo, no ty vole, to je hrůza, lese. Sleduj to. Mračno. To je přesně ono. Žvíkaš prach. Všude čteme to na internetu. Víde, hrůza vzduch. Blablabla, ale tak ono se to staví, no a tak pochopíte. Myslím si, že v Indii ale je to lepší cestama, no, že Nepal je takovej, že myslím, že v Nepalu je nějakých 80% takových cest. Jo. V Indii je na tom něco lépe. Tam se spíš budou stavby, mi připadá. Budovy. Ují, a už se to práší. Tyhle, jako. Ale na té motorce bych si to mega užíval, kámo, nějaké enduro a... Ty vole, když já jsem měl tehdy na motorce, aha, tak jsem byl vždycky černý jako komíník, úplně, aha, totál. Z tohohle města jsme vidět ještě jeden track. Aha, ale nestíháme. Ale ten už nestíháme kolem Dauga. Nemůžu to vyslovit. Já se nebudu ani stačit. Daugalari. O, oh, může tak? Oh, nevím, přesně. Tam někde, ale dochází na víza, no. Ty bohu. 5 měsíců a nestačí. To bude, až se nám to vyjde tak, že? No, přesně. Ale za to jsem rád, je tam, tam ješ. Jo. Onem. Signály. Jo, 4 GB, 16 minut, ty bohu. Dobré. Já budu doufat, že ten signál bude stále tak silný jako tady. Jo, tak hoďku ještě vydrží minimálně tady z té věže jako dobrý signál. To doufám, to doufám. Já doufám, že nezajdeme někam tamhle za horu a konec. Yes! Beton! To jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží, jo. Já bych nečekal, že budu tak rád za beton. Jo. Jo, to je jako bláček. Žádný prach. Musím si koupit nějaké zásoby tady. Třeba chipsy, vodku, víno. Ty jdeš furt s náma? Marfa Lokal. Tam to tady zrovna sbíral. Já jsem tak rychle natočil, ale jen taky sekundový záběr, ale zrovna to tady oloupával, že? Nebo co tam dělal? Tak čo? Recenze. To je to třípak, ne? Ne, to je něco. Aprikot. To je to, vole, ježiši. No, kamo, podle mě české slovo. No, broskev. Aha, tak to bude dobré. Ne, meruňka, vzor meruňka. To je to dobré, že? Jo. Hele, tam se odkryla jedna 7500. 7061, ok. Ale my musíme najít místo na spaní, protože se pomenčku smívá. A my nemůžeme nic najít, kudy, kde jsou ty jeskyně, ty vole, z rána, že? No, nejsou, nejsou. Jeden přístřešek nějaký, jo, jako, když tak si můžeme nepostavit stan, tady jsme docela dobrý. Jo. Na stan tak v lesíku. Pravda.
prostě půjdeme a pokud nic nenajdeme do tmy, tak stavíme stan. A tam ten pes, kamera nás čeká, protože chce jít s náma. Kamera už s náma třeba 5 km. Jo. Dívej, ona se normálně sedla. Ej, já chci vidět, že bude spát s náma dneska, protože jo, no, no. Uděláme psový radost. Podívej. To nevím, jestli bude kusat. Podívej. To je dobrá kost, hej. Už jenom hlína, že? A hledá zbytek. Aha. Tam už nic nebude, no. Myslím, že tam kousek našla. Aha. On se poradí. Tam máš ještě půlku, hele. Půlku těla. No jo. Ty ho tak čekat, tak já tě ještě donesu. Co lepku nechceš? No jo, tak ty si hrej. My jdem, měj se čus. Dobré, psa jsme se zbavili. Aha, sakra. Myslím, že jsme našli... Naši jeskyni. Naši jeskyni, přesně. A pse, jestli budeš jít spát tam, tak tam je místo i pro tebe. Už jsem se tam šel podívat. A vypadá to fakt jako, že... pohodlně a i docela. Je tam dokonce i ohniště. Kurňa, banane, proč jsme se nekoupili párky? A pivo. To by bylo úplně to, kdybychom to viděli. Jo, jo, takže to překvapilo, no. Ty bogo, tak to je dobré místo na spaní. Počkej. Tam to zaru se zabírám já. No, jsem chtěl spát tady takhle. Překážka. Neboj se. No neboj se, ale jsi hezká. Už vyhlíží, dívej. Strážce. Když se bude blížit déšť, začníš čekat. Přesně, a jestli nás tě napadne a jestli tady budeš celou noc hlídat, tak ti koupíme takovouhle kost, ale dobrou. No, to nevím, co to je, ale tohle. Hrozně pěkně voní. Tohle voní ještě lépe, tyjo. Ty pytle, kdybych vám mohl poslat ty vůně. Tyjo, před chvilkou jsme byli tamhle někde v mracích, v ledu. A teďka? Lesy. Ukradl jsem ti jedno vajíčko. Jo. Ty vole, cože? Ty už to nemáš, ty vole. Oni mají v jeskyni kámo sene uložené, ne? Ty vole, tam se spalo mega dobře. Tak to mi se nechce vůbec. To já počkám asi. Já počkám, na co voláš, to už kde píče. Ježiši Kriste. To bylo dobré, že co, vole? Moje... On kámo zvykával svůj vlastní sliny. Jo, no. Kurňa. Dneska je to hrůza, zhledání místa na spaní. Nic? Ne, co se děje?